Diváci televize Barrando, vítám vás u dalšího dílu vysílání vámi oblíbené Arény, která si poměrně rychle získala svoji někdejší slávu, a to především tím, že sem zvu hosty a hovoříme o tématech, o kterých se běžně možná nehovoří, nebo o nich tady hovoříme trošku otevřeněji, prostě s hosty, kteří se nebojí mluvit. A bez dalšího, pojďme si je představit. Pan David Smoljak, senátor, dobrý večer, pane senátore. Dobrý večer. David Ondráčka, šéf Transparency International, dobrý večer. Dobrý večer. Alena Vitásková, aktivistka, spisovatelka, bývalá šéfka energetického regulačního úřadu, tak nějak? Ano, dobrý večer. Já myslím, že sestava dnešních hostů trošku předurčuje téma. Dovolte mi krátký úvod. A hned na úvod bych řekl jeden citát ze zprávy Rady Evropy. Ta totiž dnes vydala studii, ve které se píše, že epidemie koronaviru sebou kromě paniky přinesla v celé Evropě nárůst protekcionismu a korupce. V době krize totiž nebyl slovy klasika čas dívat se, kdo je kdo. A vlády prý musely jednat a nakupovat. A analytici Rady Evropy tak varují, že tento přechodný stav by měl být co nejrychleji ukončen a hlavně, že by všechny podezřelé transakce měly být prošetřeny. A také dodávají, že další velkou příležitostí pro korupci a klientelismus je státní podpora, kterou teď vlády vyplácí. A varují v tomto kontextu před podporou určitých nátlakových a lobbystických skupin. A ještě jednu citaci bych v tomto kontextu použil. Pochází z webu Business Insider, který píše, že je velmi pravděpodobné, že vlády budou podporovat ty silnější, zatímco ty menší a střední podniky tu krizi odnesou. No, uznejte, nemůže být lepší úvod pro nadcházející debatu. Tak to téma korupce. Pane Ondráčko, vy jste stělesněním boje proti korupci, šéf Transparency International, člověk, který se ke korupci vyjadřuje. Jak jsme na tom? A teď tedy narážím na ten průzkum Rady Evropy nebo zprávu Rady Evropy, která z nás dala v Evropě na předposlední místo, tuším, za náma jenom Srbsko a tuším Makedonie, nevím. Pojďme dát trochu do kontextu. Ta zpráva Rady Evropy ukázovala to, jak si stojíme v těch systémových opatřeních. To znamená, jaké přijímáme zákony, jak fungují naše instituce, jak je vymáháme. A tam bohužel je třeba říci, že za posledních pár let se neudělal žádný velký progres. Ale to, co jste uvedl, to znamená ten koronavirus a ta krize současná, ta otevřela další úrovně problémů. Samozřejmě to, že v té krizové situaci všichni nakupovali prostě zběsile, kde to šlo, bez jakýchkoliv pravidel o zadávání zakázek a podobně. To do nějaké míry se dá možná i omluvit, protože ta první situace byla velmi nejasná a bylo to velmi vážné. Ale pokud by to mělo zůstat jako standard, tak jsme ve velkých problémech, protože přijdou o to malé firmy, české firmy a zároveň si myslím, že prostě to jsou miliardy, které jsou zdánlivě vyhozeny z kapsy. Tu zuřivou debatu jsme slyšeli o tom, že nemá cenu nakupovat po 10 000 od českých podnikatelů a podobně, ale já bych chtěl začít trošku ze široka, pane senátore, fungování institucí, protože to podle mého v rámci protikorupčního boje nebo normálního fungování státu je klíčová věc. A pokud se podívám několik měsíců zpátky, ústřední krizový štáb byl ustanoven pozdě a s problémy. Úřad hlavního hygienika, no, ten se dostal do popředí až teď při chytré karanténě. A takhle bych mohl pokračovat. Role Nejvyššího kontrolního úřadu, zadávání veřejných zakázek, zrychlené legislativní procesy. Máme respekt k institucím? K institucím státu? No, obávám se, že příliš ne, ale měli bychom mít. Ta koronavirová krize nám ukázala, že nejsme úplně připraveni na ty mimořádné situace, kdy najednou jsme měli takový pocit, jako kdyby přestala platit úplně jakákoliv pravidla, jako kdyby přestala platit ústava. Bylo naprosto nepochopitelné, že ve stejný den je jedno ministerstvo nakupovala ty ochranné pomůcky 6x dráž než druhé ministerstvo. To jsou prostě věci, které se ani v mimořádné situaci nemohou stávat. Konkrétním otázkám se dostaneme. Já jsem to myslel tak, to, co řekl pan Ondráčka, že ta Rada Evropy říkala nebo hodnotila ta systémová opatření, tak jak jsme připraveni podle tedy psaného práva na boj proti korupci nebo protikorupční prostředí. A tam už tak jsme nedopadli příliš dobře. A teď ještě k tomu, ty instituce jsme de facto moc nerespektovali. To si prostě přiznejme. Upřímně nikdo moc nechápal, proč mluví náměstek ministra zdravotnictví a ne ministr zdravotnictví, proč nevystupuje hlavní hygienička, když krajské hygienické zprávy tu situaci mají na starosti. A takhle bych mohl u těch institucí pokračovat.
Přesně tak, ono vlastně není ani důležité, co je kolikrát napsáno na papíře, ale důležitá je ta ochota respektovat ta pravidla hry, respektovat nezávislost těch institucí a nesnažit se neustále ty pravidla hry i ty instituce obcházet. To je prostě klíčové. Když tomu vemu, že víte, já nechci být jako protivládní aktivista nebo přes míru kritizovat třeba ministra vnitra, ale víte, co mě tam šokovalo? Jak říkal, že přišel za ním nějaký tajemný muž, který mu ukazoval nějaký výpočty, které byly tajný a které byly dramaticky negativní pro vývoj pandemie u nás. A ukazovali mu riziko. A on s těmi tajnými výpočty jel za předsedou vlády a prý tomu uvěřili a podle toho dělali ty opatření. Ale neřekli nám, kdo ten pán byl. A já jsem si myslel, že máme normální státní instituce, kterýma se těmihle výpočty nebo predikcemi zaobírají. No, a veřejnost o nich může vědět. Jo. Tomhle i po těch letech jste dost naivní, ne? Že to takhle funguje, protože ono, ne, tato krize byla samozřejmě mimořádná, nikdo ji nečekal, ale podívejte se, my čekáme na to, že není možné, aby přišel někdo z ulice a najednou tajemně dodal nějaké analýzy. Aby někdo přišel z ulice na ministerstvo, zaťukal a řekl, já prostě moje firma vám začne dodávat něco za 100 miliony, protože prostě my máme nějaké kontakty. Prostě doufáte, že to funguje podle nějakých zaběhlých postupů a ty se najednou velmi porušily. A my prostě musíme se dostat do toho, že se vrátíme k nějakému řádnému procesu, ale celkový problém je v tom, že ta státní správa je tak vybrakovaná. Lidsky a tím tu kapacitou profesionálů, ti lidi odešli, byli demotivováni a bohužel v těch krizích to je nejvíc vidět, protože tam ti lidi, kteří by to měli tmelit a držet, tak najednou tam nejsou. Jsou tam lidi, kteří se to učí, třeba to nakupování jako za chodu, učí se řešit tu krizovou situaci a to je problém. Paní Vitásková, jsem opravdu naivní, jak mi naznačuje pan Ondráčka, že by opravdu státní instituce měly fungovat bez ohledu na politické vlivy, bez ohledu na vnější okolnosti, měly fungovat, aby se občané na ně mohli spolehnout. Já tak jako naznačuju, že vy jste říkala, že vaše působení v čele energetického regulačního úřadu nebylo prosto vlivů, které na vás byly kladeny, obviňovala jste solární lobby a různé lobbysty a podobně. Pokud by to tak bylo, tak je to typický příklad toho, jak by to fungovat jako nemělo. A no, tak... Já jsem přesvědčena, že vy rozhodně naivní nejste, to bych jako se ohradila, ale vezměme, začalo se korupcí. Korupce je ve všech zemích na celém světě. Akorát jsou nastaveny mantinely. Pokud mantinely nastaveny nejsou, tak pak ta korupce přesahuje vůbec únosnou míru. Pokud myslím, není, jako, pokud, já bych to řekla, je, nějaká míra korupce. Já myslím, jako, že všude je touha lidí třeba nelegálně zbohatnout nebo si přisvojit nějakou výhru, tak jste to myslela? Nebo, ano, že... ano, že míra korupce se prostě najde v každé zemi. Pokud v té zemi nejsou nastaveny dostatečně mantinely, tak pak ta korupce skutečně přerůstá. A když není dostatečně vymahatelnost práva a spravedlnosti, což u nás skutečně není, tak pak se můžeme bavit o tom, že jsme tou korupcí velmi vážně ohroženi. Co se týká teď dopadu pandemie, tak já bych možná jenom upozornila na to, že jsme jako institut Aleny Vitáskové podle zákona 106 začali šetřit, jestli vůbec zasedala ústřední epidemiologická komise na ministerstvu zdravotnictví, kdy zasedala. V loňském roce, teda v roce 2019, nezasedala vůbec, ani jednou. V roce 2020 zasedala poprvé 27. února. Já považuji, že to je jeden z důležitých orgánů. To je ty instituce, který, o kterých jsem hovořil. No ale tu jsme teď u toho, jo? Jak to funguje přesně, jak to pan Ondráčka. To už dál nesleduju. Mě zajímalo, jak vůbec se nastartovaly opatření proti ochraně obyvatelstva, když ta epidemiologie vlastně byla nastartována a když tajemní muži chodili vykládat, co se má dělat. Tak mě zajímal vůbec ten princip, jak fungují státní instituce, které jsou důležité. Co jste zjistila? No, že nefungují. Nefungují. No a pane senátor, tak jsme se celkem jako shodli, tak nevím, říkal jsem, že to je jako živější debata, tady jsme se celkem jako shodli, že ty instituce nic moc, ale instituce. A teď jestli ta korupce u nás je. Já tu korupci beru, víte, tady, jak pan říkal Ondráčka, Rada Evropy nás hodnotila podle toho, jak to máme napsáno. A tam už jsme nedopadli moc dobře.
Lepší zpráva by byla, že to sice máme napsáno špatně, ale korupce u nás takové míře fakticky tolik není. Tak to já jako nevím, to se nemůže asi lehce zjistit, těžko odhadnout. Myslíte si, že u nás opravdu korupce fakticky je? A když vemu ještě poznámka. Já jsem vnímal korupci třeba na začátku 90. let, kdy Fond národního majetku prodával velké podniky a nemovitosti a tak dále. A vždycky se říkalo, že bez nějakého všimného a 10% a 15% nemůžete nic dostat a každý vyprávil, kde koho zná a tak. To byl taková typický příklad korupce. Pak se zase bylo spousta, že? Takových příběhů byla celá řada. Pak zase byla éra veřejných zakázek, kdy bez nějakého lobbysty, bez nějakého Rittiga v uvozovkách nešlo vůbec nic zařídit. Já samozřejmě nevím, do jaké míry to byly legendy a do jaké míry to byla pravda. A teď jsme v úplně jiné éře Andreje Babiše. Je to lepší nebo horší? Víte, ono to slovo korupce, většina lidí si, když se řekne korupce, tak si představí tu obálku, který někdo někomu dává do kapsy. Ale ta korupce, to jako to latinské slovo corrumpere, vlastně znamená oslabovat, ničit. Jo, a znamená to vlastně, když znamená to oslabování nějakého funkčního systému, který funguje nestranně, který funguje férově. Takže příklad korupce z dnešní doby, který je od té obálky nahony vzdálen, je například to, když vláda sebere samosprávám jejich zákonné příjmy z daní. Sebere jim prostě rozhodnutím jejich zákonné příjmy a řekne, že jim to vrátí formou dotací. Tak to už je vlastně obrovská příležitost ke korupci, protože ty dotace dostane jenom někdo, dostane je ten, kdo bude nepochybně dobře vycházet s tou vládou, čili to už je obrovská korupční příležitost. Nejsou to jenom ty obálky, jsou to skutečně tyhle ty situace, kde nějaká moc zneužívá, obchází a oslabuje ten systém a nahrazuje pravidla hry, která jsou jasně daná, svým nějakým vlastním subjektivním rozhodováním. Tak tohle konkrétně z mého pohledu byl naprosto evidentní boj o moc mezi centrální státní mocí a krajskými a obecními samosprávami. My vám ty peníze vrátíme, ale bude to podle našich pravidel a jenom někomu a to ještě řekneme. A když je budete chtít, tak nás musíte pěkně požádat, protože dotace samozřejmě musí být na žádost a my teprve rozhodneme, kdo z vás to bude. No. Přesně tak, takže já tu korupci vnímám to v tom širším slova smyslu jako oslabování a pravidel a jaksi atakování toho systému, který se postupně, jeho obrany schopnost se vytrácí. Pane Ondráčko, a ty pravidla, to, co říkal pan senátor, to je podle mě správně. Oslabování pravidel, kam se to jako posouvá? Jo? Pamatujete si dobu, kdy bylo naprosto nepředstavitelné a byl z toho obrovský mediální průšvih a v podstatě novináři se třeba semkli a donutili takového člověka z politiky odejít, pokud třeba byť jenom zavolal redaktorovi a snažil se třeba ovlivnit obsah nějakého článku. To už je dneska posunuto někam úplně jinam. Pamatujete si na Stanislava Grosse, který rezignoval ze své funkce pro nějaké nesrovnalosti zhruba 1 milion korun na nákup své nemovitosti. Možná si pamatujeme ještě na třeba zásah na úřadu vlády, kde bylo tedy podezření, že partnerka, což se tehdy nevědělo, ve funkci oficiální ředitele kabinetu předsedy vlády, tuším, nějakým způsobem ovlivňovala rozhodnutí předsedy vlády a vedlo to k policejnímu zásahu na úřadu vlády a tak. A srovnáte mi to dnes, no, ty pravidla, jak kam se to jako posouvá. Vlastně možná nevědomky, víte. Je to divoké a samozřejmě vzpomínat na ty staré události se zdá jakoby pravěk dneska, jo. Ale já ze své funkce a ze své role se dívám prostě na jakoukoliv vládnoucí garnituru kriticky a dívám se na to, jestli prostě tu moc nezneužívá. A díval jsem se na každého premiéra, které jsem v té době jsem poznal, ať to byl Gross, Paroubek, Topolánek nebo Nečas, anebo teď Babiš. Ale je pravda, že máme několik faktorů. Jednak média trochu ztratila ten vliv někoho skutečně odvolat a někoho ukrylovat tak, že prostě to je neakceptovatelné. A je to těmi médii nebo to, že trochu Agrofert vlastní ty taková ta kdysi klíčová nejtvrdší média, jako byla Mladá fronta dnes? Pamatujete si, když redaktor Kmenta prostě najel do Víta Bárty, tak to byl konec. Jo, to je pravda. To je samozřejmě majetkové vstup bohatých lidí prostě do médií a není to jenom Babiš s Mafrou, ale prostě i další, kteří vlastní, tak samozřejmě to vlastně změnilo tu logiku chápání, když si u každé kauzy se ptáte,
Proč je zrovna otevřená, proč je otevřená tímto způsobem, proč je zmíněn jenom tento aspekt a jestli to někomu nepomáhá, tak to je ale jeden aspekt. Ale média bych jako z toho neviněl a priori, ale je to jedna rovina. A druhá rovina je velká otrlost prostě politické reprezentace, která říká, všechno vymlčíme, necháme to, karavana jede dál, psi štěkají, ale my to prostě přežijeme, média, ať se děje, co chce. A internet přinese nějakou jinou a třetí kauzu, rovina je, ano, a je to tak, ta rychlost té doby je prostě velmi, velmi vysoká. A třetí rovina je samozřejmě role těch orgánů činných trestních řízení, která je vždycky velmi citlivá. Jo. Na jednu stranu chceme po nich, aby vyšetřovali evidentní trestné činy, chceme, aby je vyšetřovali rychle a co nejvíce účinně. Na druhou stranu samozřejmě je to v té politické rovině nesmírně citlivé, co má být kriminalizováno, zda a v jaké podobě a jestli to povede, jestli jsou ty důkazy takové tak silné, aby vedly k tomu trestnímu řízení, protože to má velký zásah. Čili to je změna, ale jako můj pocit dneska je, že se neostupuje už vůbec za nic. Jo? Dneska už můžete udělat v tom veřejném prostoru prakticky cokoliv a ta doba v tomto směru se opravdu rozdivočila, ale není asi, nemá smysl nad tím jako naříkat, no prostě tak to je. No, tak ale pojmenovat a mluvit o tom musíme. Paní Vitásková, vy jste si stěžovala za doby svého působení na ERÚ na lobby solárních baronů. Takhle, nic proti solárním baronům. Určitě si spoustu set milionů nelegálně nebo legálně těmi různými podvodnými razítky vydělali, ale když se podíváte na energetiku konkrétně teď, v dnešní době, kde jí vládnou ti nejbohatší miliardáři, kteří jejichž majetek se počítá v desítkách miliard, oproti nim upřímně nějaký solární baroni byli jenom takový, jak se to říká, čučkaři. Podívejte, musíme dát do kontextu, kdo to solární baron je. Jestli to jsou ti malí podnikatelé, kteří běhali, anebo jsou to ti, kteří ještě dneska sedí ve Strakovce. Vy jste naznačovala, že stáli za vaším odvoláním tyhle ty tlaky, nebo vaším trestním stíháním. Ne, to jsem nikdy takto neoznačila. Já jsem je brala, že to je skupina, která stojí za tím, abych zmizela. A ta skupina může i sedět ve Strakovce nebo v parlamentu. Jo, protože byly do toho zapojeny struktury nejen ty podnikatelské, ale i politické. A tento proces vlastně zasahoval jak do orgánů činných v trestním řízení, tak justice, tím myslím státní zástupce a dokonce i část soudu. Proto hovořím stále o tom, že pokud není vymahatelnost práva a spravedlnosti, tak se o korupci můžeme bavit téměř jako legraci. Když vás mohou stíhat na zakázku, a to si myslíte, že se děje? No tak, když to řekne i premiéra, já jsem to zažila. Takže já jsem zažila na vlastní kůži, takže já to můžu říct. A pan premiér i paní ministryně spravedlnosti se o tom zmínili, takže to nejsou věci, které jsou. To mě zajímalo, tak to... A pak se bavíme o prorůstání vlastně toho korupčního prostředí až do nejvyšších pater. A pak se už nebavíme o mafiánství, ale o zločineckém syndikátu. Pojďme to pojmenovat. Já bych nerad totiž jako mluvil jenom o jednom případu, jo, protože já svého času v roce 1990 jo, jsem byl členem Komise pro humanizaci vězeňství a byl mi přidělen tady Pankrácká věznice, ale to byste nevěřil, to byla plná věznice politických vězňů, jo, to byly plná věznice úplně nevinných lidí, jo. Já teď jako říkám, že každý, samozřejmě, kdo je trestním stíháním dotčen, tak tvrdí, že je nevinný, jo, ale to nemusí znamenat nic o tom konkrétním stavu. Ta činnost orgánů činných v trestní řízení, což je státní zastupitelství, soudy a policie. Je politicky ovlivňována, pokud to třeba srovnáte se Šlachtovou érou. To jsou těžká témata, no. Samozřejmě, já jsem obecně za to nechat ty orgány činné trestním řízení maximálně nezávislé a nenakazovat jim, co dělat a co vyšetřovat a co nevyšetřovat. Ale zároveň vidím kriticky prostě i to, jak fungují. Vidím mnoho případů, které jsou, kde prostě stíhání nedává smysl. Mnohde naopak vidím, že to trestní stíhání by mělo dávat smysl a nevede se, nebo se ty důkazy prostě jakoby někde ztrácí. V poslední době mám pocit extrémní pasivity. To znamená vůči současným
současným garniturám, které vládnou, a nejenom na vládní úrovni, ale třeba i krajských nebo ve velkých městech, tak tam vidím prostě zase jakoby se upozadili a řeší prostě malé tak ryby. Pojďme konkrétně. Pohledu. Víte, ona ta obava ze zasahování do nezávislosti justice nebo spravedlnosti byla i tématem demonstrací, bylo to na podzim minulého roku. A tehdy já jsem říkal, no, já tam velké nějaké zásahy třeba ministryně spravedlnosti Benešové vidět nebyly, ale když to máme konkrétně, o každém soudci konkrétně rozhoduje prezident republiky, toho jmenuje. O každém justičním funkcionáři rozhoduje prezident republiky, to znamená na úrovni soudu. Na úrovni státních zástupců opravdu ministryně spravedlnosti a minister spravedlnosti má poměrně velký vliv na jmenování státních zástupců. A co bychom si povídali, policejní prezident má samozřejmě klíčový vliv a případně vláda na jmenování policejních funkcionářů. Jinými slovy, pokud se zasahuje do nezávislosti justice, spravedlnosti, tak to jde těmito malými kručky. Ty se dějou? Ne velkými legislativními změnami, ale tak to konkrétně, že na soudu v Českých Budějovicích bude jmenován ten a ten, s kterým jsem se domluvil, a protože pracuji na ministerstvu, prezidentské kanceláři a podobně. Tak to... rekonstrukce policejních sborů byla téma Sobotkovy vlády, která byla zásadní, ale jmenování soudců je prostě věc skoro každodenní, jo? Nebo to probíhá permanentně. Já mluvím obecně. Soudu. A u toho státního zastupitelství je to možná nejcitlivější, protože tam je ta hierarchie jasná, tam to je prostě od zhora dolů a tam prostě je jako povinnost těch nižších stupňů se řídit těmi pokyny toho nad nima. No, jo? No, tak to no, je. Právě. Soudce mají. A co bychom si říkali, pane senátore, státní zástupce je králem trestního řízení nebo policejního šetření. Státní zástupce je králem. Policie dělá jen to, co on dovolí a on schválí. Mnohdy ta policie odskáče věci, které ovšem byly odpovědností státního zástupce. Nebo stejné téma jako pro pana Ondráčku. Ne, tak já myslím, že ten systém je nastavený v zásadě dobře. To asi nespochybňujem, ty parametry toho systému, ale jak jsem říkal, je samozřejmě nešťastné, když se vytváří tlak na ty instituce a na jejich vedoucí pracovníky. Jako zmínil jste soudce, to jsem třeba považoval za absolutně nešťastné, když pracovníci kanceláře prezidenta republiky, když pan prezident vybírá buď to členy do ústavního soudu nebo do nejvyššího soudu, tak ty potenciální kandidáty obcházejí a zjišťují jejich názory na různé věci, na různé kauzy. To už zavdává velké pochybnosti o tom, jestli pak ten kandidát bude rozhodovat nestranně, když vlastně dopředu sdělí nějaký svůj postoj k různým kauzám a pan prezident se podle toho rozhodne, koho jmenuje a koho ne. To považuji opravdu za nešťastné a takhle by se postupovat nemělo. A to je přesně ten příklad, kdy vlastně můžeme obecně mluvit, že to je korupční prostředí. Když se vytváří vlastně prostředí nějakého očekávání. Stejně to je u těch státních zástupců, samozřejmě stejně je to u policistů. Tedy o to, jestli když se vytvoří prostředí, aby tyhle věci procházely, tak je to průšvih. A mě teď zajímá, jestli to prostředí tam skutečně je, nebo jsou to jenom excesy. Jak říkám, ten systém je v zásadě asi nastavený dobře, ale ty jednotlivci, kteří jsou na velmi důležitých postech, ho dost často velmi, velmi silně deformují. A to je ten problém. Jestli mohu jednu větu. Z těch státních zástupců, které jsme načali, tam se často říká, jestli mají nějakou odpovědnost za to rozhodnutí. Jo, samozřejmě mají, ale pouze v rámci struktury toho státního zastupitelství. Zároveň, abych jako řekl, oni mají zároveň povinnost stíhat prakticky každé podezření na trestný čin, který jim přijde. To vyhodnocování není jednoduché, protože máte tady taky jakousi ekonomiku toho trestního řízení, protože to stojí peníze a není to úplně zadarmo. Ale zároveň si myslím, že jako zavádět, nebo je velmi složité zavést nějaké odpovědnostní mechanismy pro státní zástupce. Jakoliv se, myslím, já nebráním nějaké debaty o tom, jak by to mohlo fungovat, ale faktem je, že prostě oni jsou často v pozici, kdy se od nich čeká, že co dostanou k soudu, tak vyhrajou. A když to prohrajou, takže to byla účelovka. Jo, tohle je chápání jako jasně. Tohle, co říkáte vy, paní Vitásková, že to na vás bylo na zakázku. Ano, to ale říká upřímně. Já ten váš případ znám zběžně samozřejmě. Několikrát jste byla v těchto pořadech, ano. Ale to říká v podstatě každý. A říká to i premiér republiky, že to bylo jaksi trestní stíhání v tom Čapím hnízdě na zakázku. Ano, to opravdu tyhle věci podrývají. A teď je otázka, když už to řeknu, tak to musím doložit, protože upřímně, jak mají potom lidé věřit těm orgánům, soudům, policiím, policii nebo státním zastupitelství?
Takže institut Aleny Vitáskové, no, který byl založen před 3 lety, tak se skutečně... Říkala, ale tohle ne, zabýval... dělat neplacená reklama. No, dobře, ale ten se zabývá tady touto oblasti. A tam máme 10 000 případů. Jo, to není jeden případ. To není případ tady toho... Jako objednaných trestních stíhání. No, ne objednaných, ale tak já, jak zasahovali státní zástupci, nezasahovali. Jo, to máme prostě zmonitorováno. Nicméně státní zástupci je skutečně králem celého procesu. On není jenom to, co dělá policie. On dokonce buď tu obžalobu podá a soud se ji vezme, ale pak už ten proces může držet třeba 10 let. Protože soud, projdete první, druhý, třetí. Nebudeme dělat právnické okénko, jo, mluvme jo, jako ale v obecné formě. Já v obecné podobě jako řeknu, no, že když soudce, kteří jsou nezávislí, rozhodne, že se to nelíbí státnímu zástupci, tak se odvolá. Odvolací soud rozhodne no, ale... a on to táhne třeba 10 let pořád dokola a mu se nic nestane. A soudy jsou jiného názoru, on řekne, že ho názor soudu nezajímá. Pojďme tohle téma jak uzavřít, ale u každého rozhodování máte opravné prostředky, to znamená, byť by třeba nefungují. Tak. No ne, tak vy máte radikální názor. Tak... Je pravda, jako, víte co, tak samozřejmě ty opravné prostředky jsou správně, ty potřebujete mít, protože pokud se potom v pozici, kdy vás první stupeň odsoudí a vy si máte pocit, že to bylo nefér, tak máte možnost se prostě odvolat. To je dobře. Problém je ta délka toho řízení, která je krutá a prostě pro každého, kdo se dostane do toho soukolí, tak jestli to trvá několik let a on je prostě ostrakizován, tak to je špatný. A zejména potom, pokud na konci z toho vypadne jako ten, kdo ten trestný čin nespáchal, tak samozřejmě má pocit, že mu zničili život. Jo. Pokud je politikem, tak už pak prostě ta pověst je nenávratně poškozená, většinou už není. Já vím, no, zpátky, a potom máte příklady, ale že někteří politici to přežijí. Jo. Já vemte si jako teď. V posledních týdnů byla kauza pana hejtmana Puty z Liberce, který byl mnoho let a mě ta kauza jako by se táhla snad 5-6 let, mám pocit. A ještě není skončená, protože v první instanci prostě byli osvobozeni celá ta skupina. I ti, co se přiznali, to je to kouzelné, to nebyl Puta, ale protože se státní zástupce odvolal, tak se to potáhne další rok, dva, soudce šel do důchodu, takže ten první, takže uvidíme. Já musím říct, že jako z politického hlediska, když se na to podívám, mně se hrozně nelíbí ten přístup k věci, který vlastně jakoby říká, teď vládne Babiš, tak všichni budou nahrávat Babišovi. Všechny instituce, všichni budou prostě přiklápět na tuhle stranu. Až bude vládnout antibabiš, všichni budou nahrávat antibabišovi. To prostě takhle nesmí být. Právě ty instituce musí být nezávislé a tady musíme respektovat vládu práva, ne vládu Babiše nebo antibabiše. Ano. Vládu práva ano. A ty instituce tomu musí vzdorovat. To bylo taková poznámka na tohleto plíživé, jak se tomu dá zabránit, jo? Když prostě státní zastupitelství samozřejmě je v rámci moci výkonné ministrem spravedlnosti a nejvyšším státním zástupcem a tak dále. Tak jak se tomu dá zabránit? Ono se tomu principiálně v zásadě zabránit nedá, pokud v čele těchto institucí nebudou slušní lidé. To je všechno. Tam je důležité, aby skutečně, když se třeba objeví takový, jako když se objeví dost častý postoj třeba pana premiéra Babiše, že něco je účelovka, nebo že když ho nějaké instituce nebo politici kritizují, tak jsou vlastizráci. To prostě musí se ozvat skutečně razantní odpor veřejnosti, že takhle k tomu přistupovat není možné. Prostě lidé, kteří plní jenom svoje úkoly a svoji povinnost, nejsou vlastně zráci jenom proto, že jsou v jiném dresu než pan premiér. Takhle to prostě, tohle je třeba no, už tak to bývá. Tak viděli jste tu prudkou přestřelku třeba mezi starostkou středočeských Mnichovic a premiérem, která si prostě dovolila kritizovat ty opatření. On prostě z pozice premiéra teda po ní jako vyjel mediálně. Tak no, snad tohle byla snad přestřelka nad jako otázkou vlastně přerozdělování těch rozpočtů, toho rozpočtového určení no. daní. Ale já se chtěl říct ještě jednu věc. Já jsem k tomu, jestli můžu ještě jednu větu k těm státním zástupcům a k tomu, k té kriminalizaci politiky. Já se tomu chci bránit, ale musím uznat, že protože trestní řízení nemá nahradit politickou debatu a spor, ale... Z mé zkušenosti prostě 95% těch trestních oznámení podávají politici sami na sebe. Jo, to znamená, vemte si, na nějakém zastupitelstvu se nezhodnou, ano. Tak podají na toho starostu prostě trestní oznámení, že něco udělal. To se děje prostě všude. A potom vlastně oni vtahují tu policii do hry a sami vlastně kriminalizují celý ten proces, kde se měli pohádat, měli argumentovat, ale neměli do toho cpát policii.
Takže bohužel. Někdy jako policie je potom politickým hráčem. A ona potom, ti policajti z toho neví, mají z toho velkou hlavu, neví, jako, jak mají rozseknout, jestli chcete stavět nemocnici, nebo chcete dělat něco jiného, nebo mají někam dotace. Tak to prostě je problém. A teď ještě Andrej Babiš, pane senátore, Andrej Babiš, jeho účast ve vládě. To, že má podporu veřejnosti, je nespochybnitelné, to prostě tak je. Demokratický princip funguje na tom, že hold vládne ten, kdo má většinu. A ten Andrej Babiš dostal 30% podporu, teď se ta jeho podpora neblíží níže, je 35% a tak. Na druhou stranu ten objektivní konflikt zájmu tam je. Neříkejme, že není. Byl trestně stíhán, byl. A nic se neděje, veřejnost se nebouří. To jste říkal, že se má veřejnost jako ozvat, veřejnost se nebouří. A teď je otázka, jestli máme tedy zvyknout na nová pravidla. Já mám pocit, že veřejnost se bouří, samozřejmě je to trošku znemožněno. 35% preference. No a tak zbývá 65 ještě, které do toho zahrnuty nejsou. Veřejnost se samozřejmě bouří, tak zažili jsme obrovské demonstrace, které organizoval Milion chvilek. A teď samozřejmě veřejnost má trošku svázané ruce těmi opatřeními, které ještě vyplývají z té epidemiologické situace bývalé. Ale veřejnost se samozřejmě bouří. Jde o to, aby jsme si nezvykli na to, že ten nenormální stav, který skutečně tady funguje, když máme premiéra, který má tak obrovské biznisové zájmy a je vlastně ve střetu zájmu od rána do večera, každý den po celou dobu svého vládnutí, tak aby jsme si na to nezvykli, že je to normální. Není to normální. Teď jenom jako prakticky. Ono to, když to vemu jako čistě právnicky, to, co se tam snažili udělat, tak ono to bylo trochu komické. Ono opravdu existuje zákon o střetu zájmu, kdy majitel firmy, kde má více než 25% politik ve vyjmenovaných funkcích, samozřejmě včetně premiéra, nesmí se ucházet o veřejné zakázky nebo státní dotace a tak. To je celkem pochopitelné. Andrej Babiš to nesplňoval a vložil to do těch svěřenských fondů. A teď se teda snažilo udělat to, že on je majitel svěřenských fondů, ale není majitel Agrofertu, protože majitel toho Agrofertu jsou ty svěřenské fondy. To jsou takové chytristiky, které na té věci vůbec nic nemění. Moje otázka zní, mají takhle bohatí lidé vůbec chodit do politiky? Mají vůbec šanci chodit takhle bohatí lidé do politiky? Bohatí lidé klidně ať chodí do politiky, ale nemůžou dělat obojí. Nemůžou dělat tu vrcholovou politiku i ten vrcholový biznis. Nemůžou sedět na dvou židlích zároveň, rozhodovat o vlastních zakázkách, o zákonech, které zásadně ovlivňuje jejich příjmy, dotace, to prostě samozřejmě nejde. Víte, jak to myslím? Ale víte co, já jsem právě, to jak jste říkal, že pan premiér vložil ten svůj majetek do těch svěřenských fondů a teď říká, tím jsem to vyřešil, Lex Babiš, naplnil jsem jeho dikci. Já jsem si ten zákon o střetu zájmu přečet, tam není ani slovo o tom, o svěřenských fondech. Samozřejmě. To je prostě čistě interpretace jenom PR-ového oddělení pana premiéra. Jeho právníci mu tohle poradili, to se tomu zákonu nepříčí, ten zákon mu na druhou stranu nenařizuje, že by to musel dát do těch svěřenských fondů. Ale ten princip je, co s tím může dělat. Víte, já když se rozhodnu do politiky, tak tuhle televizi asi někomu prodám. To není moc velká firma, to asi někomu prodám. Upřímně řečeno, ale Agrofert prodat, kolik může být kupců na světě na takovouhle firmu? 2, 3? Ale na světě by se asi našli. No, otázka je, jestli můžu jednu je to. Je to jenom jako debata. Problém je skutečně jako hluboký. Myslím si, že řeší nebo jako zasahuje tady tu českou politickou debatu posledních 6 let nebo 7 let, co Babiš je ve vládě. A já mám pocit, že ta podstata je celkem jednoduchá. Prostě byla to finta, jak obejít ten zákon o střetu zájmu, kterou mohl udělat úplně 10 jinými způsoby, kdyby se ale rozhodl, ale prostě protože chtěl si ten vliv uchovat a to ovládání tam zůstalo. Problém je, že prostě ten střet zájmu se skutečně projevuje každý den. To znamená, když on na jedno jednání vyjde za dveře, tak to je prostě hra pro já nevím koho, ale prostě tomu nemůže nikdo věřit, jo? Protože jeho ministři hlasují stejně v jeho zájmu. A bohužel v tomto směru ten stát je tak trošku jako podmaněn těmito zájmy. Proč si myslíte, že šel do politiky, Andrej Babiš? Já na to mám svoji teorie, já vám za chvilku řeknu. To jsem zvědav, ale víte co, já nechci být úplně nekritický, já si nemyslím, že to byla jenom snaha hájit svoje zájmy a ekonomické a hlídat si před konkurencí. Myslím si, že tam byla snaha, velkou roli podle mě hrála i jako jeho ješitnost, jako staršího pána si se dostat do toho. A třetí rovina podle mě je, že ho to začalo extrémně bavit. No. Víte co, já si myslím, že toho to za A extrémně baví.
protože ta moc je prostě návyková věc. Rozhoduje o věcech, je vidět je v televizi a za druhé. On tam podle mě nešel proto, aby zmnožil majetek. On došel podle mě na vrchol své životní cesty a teď se o to chtěl podělit. V Americe ale podle mě ten majetek vloží do charity nebo půlku majetku vloží do charity. Andrej Babiš se rozhodl, že bude to dobro konat tím, že nám bude vládnout. To je moje osobní teorie. To je teda to dobro, jo? To je teda dobro. No tak on, pravděpodobně se to Andrej Babiš myslí, protože já si nic jiného nedovedu vysvětlit. No pro peníze to být nemohlo. Můžete utratit 20 miliard? Za co, pro boha? A já si navíc myslím, jestli můžu, že kdyby fungovaly tradiční strany a řádně fungovaly, jako je ČSSD a ODS, to beru jako pilíře po revoluci, kdyby skutečně fungovaly, tak Andrej Babiš neměl s těma koblihama šanci. Bohužel ty strany nefungovaly, zklamaly voliče za těch 30 let a ten výsledek je Andrej Babiš, takže je to jejich dítě. Víte, ono v tom našem prostoru, nebo úplně typické je to pro ten východní postsovětský prostor, typické je pro něj, že tam ty oligarchové si prostě platí politiky, aby naplňovali ty jejich politické, ekonomické zájmy. A já teda mám osobně takovou zase svoji teorii, že pan premiér se rozhodl, že nebude postupovat tímto klasickým způsobem, přesně řečeno, nějakou dobu nepochybně tímto způsobem postupoval, ale že se rozhodl, že ho vyjde vlastně levnějc, efektivně tu vládu vzít do svých rukou osobně, bez těch prostředníků, tak jak to dělají ty oligarchové na východě. Ano, rovnou si Babiše nechat Babišem a pojďme se bavit do budoucna, co lze udělat. Jo, já mám pocit, že jako on samozřejmě jednou skončí jako premiér, jako skončili před všichni předchozí premiéři, prostě je to nějaká epizoda vývoje našeho polistopadového politického. Faktem je, že se bude velmi těžko napravovat ta státní správa, kterou jsme začali, která je velmi... Ale já jsem se ptal, vy jste mi neřekl, co se tam udělalo špatně, ty konkrétní personální kroky? Myslíte v té státní správě? No tak já začali těmi soudy, tam jsou soudci jmenovaní na doživotí. Já teď jsem myslel spíš o státní správě, o úřadech, ministerstvech, kde prostě ta demotivace lidí, kteří vidí, že se prostě opravdu nejede podle standardních mustrů, že se rozhoduje jinde než na tom ministerstvu. Vlastně to, co to ministerstvo má dělat. To mi připadá vlastně nejhorší, tak ty lidi jako vytlačí ven. A o soudech samozřejmě, tady já věřím, že dojde postupně k nějaké personální a i generační obměně, začalo měnit stav. Já jako absolutně respektuju rozhodnutí soudu, jo. Jiné zosobnění spravedlnosti než pozemské rozhodnutí soudu tady není. Takže já to naprosto rozhodnu, když soud respektuje, když soud rozhodne a není o tom žádná debata, ale můžeme se bavit o fungování institucí. Samozřejmě, aby nebylo, jako aby si tady někdo nemyslel, že zpochybňuje rozhodování soudu, to ale vy asi zpochybňujete. No, to jsem neřekla nikdy. Já jsem řekla, že prochází některé věci až k soudu a ten soud třeba jedná na základě padělaných důkazů, které padělá státní zástupce. Takže tady je záležitost trošku jiná. Jo? A já se držím těch státních zástupců. A co se týká státní správy, tak má pan kolega pravdu. Ta státní správa za tu dobu, kdy tu máme Andreje Babiše a ještě předtím i pana Sobotku, tak skutečně nabubřela, je podstatně více státních úředníků. Ty kompetence nemají takové, jak jsme očekávali, že budou plnit. Takže je to skutečně dopad z té státní správy na řízení státu. Pane senátore, já už nevyslovím teda jméno Andrej Babiš, dobře. Tak jak to říct? Jaký teď bude politický vývoj? Politický vývoj. Můžou být nějaké půtky, ale máme teď za pár měsíců máme krajské volby a zhruba za rok a půl nebo nějak tak máme volby parlamentní. To je podle mě už doba, kdy se dá odhadovat. Máme krajské volby a senátní volby a příští rok parlamentní. No tak to já samozřejmě nevím, jaký bude vývoj. Já pevně doufám. Pro mě je spíš důležité, jaký bude vývoj té hry, než kdo ji vyhraje. Já si myslím, že to je úplně klíčová otázka. Jestli budeme respektovat pravidla té hry, to je jako u fotbalu. Buď to ten jeden tým si řekne, uděláme pro to vítězství všechno a za cenu faulu, za cenu porušování pravidel hry a ty diváci budou, kdykoliv se někdo přiblíží k jejich kapitánovi, křičet, že to je faul, aniž by se ho dotknul. A nebo prostě budeme hrát hru naplno, ale podle pravidel a vyhraje ten lepší. A já doufám, že budeme hrát ten férový fotbal a ne tu první variantu,
kdy může každý cokoliv, ale kdekoliv, jakkoliv. Ale o vítězství, ne, nakonec. Jako, ano, to je o vítězství, no, ale buď tak, to se hraje podle pravidel, no, alebo se hraje bez pravidel. Já a já doufám, že ta hra bude podle pravidel. No doufejme, no ale vždycky to nějak je. Já si pamatuju ještě, já už jsem skoro pamětní, pamatuju si kauzu Bartončík třeba. Kdysi v roce 1990, která tehdy změnila vysoké preference, tehdy KDU a tak dále. A Andrej Babiš, ale zdá se... Pardon, teď jsem to řekl. To střihne. Jak to říct? Stříhat tady do tohoto pořadu nebudeme. Ano, ten jeho šméno nesmíme vyslovit. Dobře, teď tedy vyhrály volby strany, které podle mého soudu... volili lidé, kteří byli dlouhodobě podfinancováni, ať to byli důchodci, ať to byli učitelé, kteří byli prostě dlouhodobě podfinancovaní, cítili se nespokojeni s chodem téhleté státu a hlavně cítili se nespokojeni sami. A někdo jim tedy slíbil, nebudu jmenovat, že bude líp. A oni mu uvěřili a věří mu. A teď to je otázka, kdy to přestane. Zhoršující se ekonomickou situací, lepší prací opozice, to je tak, takhle to. Nebudu vyslovat to jméno. Je samozřejmě otázka, jak se bude vyvíjet ekonomika naše, jestli tady bude prostě 5% nezaměstnanost nebo 10%, nebo možná i vyšší. Tohle je věc, kterou ekonomové asi už umí nějakým způsobem v tuhle chvíli predikovat. Ten deficit toho státního rozpočtu je tak obrovský, že se to nějakým způsobem určitě projeví, ale jaký to bude mít vliv, no samozřejmě to mediální oddělení, vy víte koho, dokáže jakýkoliv problém obrátit velice umně, vždycky úplně naopak a naruby a předstírat, že je vlastně všecko úplně opačně, než jak to ve skutečnosti je. Takže tohle to sehraje nepochybně také svoji roli. Rád bych si sadil na výsledek, ale se podívám v Německu, tak tam teď v průběhu té koronakrize se vrací voliči k těm tradičním stranám. Takové ty nové, to AFD a podobně prostě slábnout. To, jehož jméno se nesmí vyslovit, je tradiční strana nebo... Ano, už nepochybně, jo, je i s tou korupcí mimochodem, jo, od Brna až po Varnsdorf a od ministerstev některých. Ale co je pro mě důležité, je, že tady se může změnit politický výsledek jedině tehdy, když se normálním lidem nabídne určitá naděje, že a nebudou mít pocit, že žijou v systému, který není spravedlivý. To je podle mě to, co je bohužel zatím. To znamená, že jsou tady někteří si rovnější, že tady vždycky z toho vyhrajou ti větší a ti menší ne. Tím jste mimochodem začali u těch třeba sanačních programů po pandemii, že justice prostě měří všem stejným metrem a je možné se dočkat nějakého výsledku v reálném čase. A tohle si myslím, že je něco, co je potřeba jako artikulovat lidem jako jednoduchým jazykem a vysvětlit jim, pokud tohle bude někdo zařídí a bude umět udělat konkrétní kroky, no, tak může vyhrát. Vaše predikce politického vývoje. No protože, co bychom si povídali, je pokud jsme kritizovali třeba fungování státní správy, vyjádřili obavy o jmenování, ať už jsou to soudci nebo státní zástupci, no, nebo třeba práci policie, no tak ono se to od té politiky odvíjí. A možná bychom byli všichni rádi, kdyby ne, ale bohužel. Tak tu musíme brát ještě v úvahu ekonomické dopady po pandemii, které budou pravděpodobně hrůzostrašné, co si nebudeme si nalhávat, že to projde lehce. A frustrované obyvatelstvo prostě se začne dívat úplně na všechno jinak. A jestli přijde někdo s tím, že tu bude vymahatelnost práva a spravedlnosti v reálném čase pro všechny, což je pilíř vlastně demokratického státu, tak si myslím, že vyhraje. Já mám takovou otázku a mě to nedá. Pokusím se přejít dalšímu tématu, ale pořád mi to nedá. Já když se podívám na Slovensko, já tam tu situaci neznám příliš dopodrobna, ale ti lidé byli přesvědčeni, že ty zemi vládne 4-5 oligarchů nebo prostě z nějakých finančních skupin a že proti něm jsou příliš malí. Pak tam byly zvěrstva. Doslova zvěrstva u veřejných zakázek, u prodeje státních firem, energetických firem a tak dále. A pak se stalo to, co kdy ten pomyslný pohár přetekl, kdy nějaký gauner, který měl kontakty na nejvyšší politické špičky, vůbec se tím netajil, všichni novináři o tom věděli, si objednal vraždu novináře a jeho partnerky prostě proto, že se mu nelíbilo, co ten novinář píše. A té veřejnosti podle mě v ten okamžik ta sklenice, jak se postupně plnila,
a možná do poloviny té sklenice to lidé považovali za normální, tak to prostě přeteklo a byla zvolena prezidentkou paní Čaputová. Smetlo to tu garnituru, která byla symbolem korupce. Může se něco takového stát u nás, pokud přiznáme to, že ta stávající garnitura je prostě špatně? Ten příklad s tím Slovenskem je docela výmluvný. Ono se to tam vlastně stalo dvakrát za sebou. Vy si určitě ještě pamatujete éru premiéra Mečera, který se zdal být naprosto neotřesitelný. A tam to mělo podobný vývoj. Tam skutečně taky, když došlo k té vraždě k únosu prezidentova syna a k té vraždě toho Jeremiáše, tak se také vzedmul takový odpor společnosti. Byla to ta poslední kapka, kdy ten pohár přetekl a prostě éra Mečera skončila. Samozřejmě musel k tomu dojít za konstelace, kdy tam byla velká spolupráce těch demokratických stran, jim se podařilo, i když vyhrál volby, tak přece jenom ho nepustit k té moci, aby ten mafiánský stát a systém pokračoval dál. Pak se to stalo po druhé za Ficovy éry. Tam také, bohužel, až po tragické události, po vraždě těch dvou lidí, tak se opět ten pohár přetekl a opět se podařilo tuhletu neotřesitelnou zdánlivě sestavu k té moci už znovu tak jako bezprostředně přímo nepustit a trochu ji od ní odstavit. Já doufám, že u nás podle vás je podobná té garnituře, no, ať už Mečiara nebo Fica. Velmi podobná. Sice to bylo v těch 90. tak jako drsnější, jako na první pohled přece jenom ty hořící auta těch zavražděných. To bylo divočejší, ale teď to bylo víc skrytý, ale nechutné, to bylo velmi podobné. Jsme na tom dost podobně jako naši bratři. Já jsem nechtěl říkat, že ty příšerné věci, které se na Slovensku děly, těch, myslím, 10 nebo 12 mrtvých v Dunajské středě, jako gengy vyřizovat. Ani si účtu se u nás nedělo, to jsem nemyslel tak, jako že by jsme byli vyloženě jako mafiáni, ale upřímně zase, jo. Ale jsme tak daleko od toho Slovenska teď, no, reálně, nebo ne? Ne, víte, co mě hrozně naštvalo poslední dobou? Já jsem tady o tom s ním mluvil, se středočeskou hejtmankou, kdy poměrně nevýznamné regionální periodikum uveřejnilo nějaký rozhovor se záchranářskou, která byla naštvaná. Oni ani podali trestní oznámení. Mě prostě přišlo strašný, to se nezlobte. Ale to je to papalářství, které ale samozřejmě totálně lidi znechuťuje. Vyskočíš, tak dostaneš jakoby prostě záhlavek. Vemte si, ať použiju ještě jiný příklad. Teď bude u soudu kauza ohledně sportovních dotací a fotbalové asociace. Ano. Bude to Pelta a Spol a jak to tam kluci jako v nějakých bytech domlouvali, kdo dostane dotaci a kdo ne. Bude to podle mě velmi pikantní. Ale co se už teď dostává ven, je otázka, jak třeba fotbalová asociace zvala nejrůznější funkcionáře na výlety fotbalové. Funkcionáře, soudce, lidi ze státních firem, úředníky i politiky. A teď si vemte, to je situace, kdy oni na to reagují. Hele, já jsem to měl na to nárok. Já jsem mohl jet na ten výlet a vzal jsem teda i rodinu nebo milenku nebo ženu. Soudce, ale a je to prostě a ten třeba, říkal, jo, já jsem se staral o venkovský fotbal. No, a nejde o kafe, jde o prostě zájezd třeba za 80-90 tisíc. A to je prostě věc, která ukazuje, jako, že jsou úplně otržení od té reality. Tak to je jasné, že tam nejel, protože se staral o venkovský fotbal. A tenhle klientelismus se vytváří byl soudce. Je to tak, no. Takže tohle si myslím, že je třeba změnit a neúplně jako přehlížet, protože tenhle samotný, já to dokončím, tenhle výlet samozřejmě neuspěje u soudu jako trestně, ani nemá smysl to soudit, ale ukazuje to, jak si někdo vybuduje sítě vlivové, které potom, když potom zaťuká a řekne za rok, pamatuju, jak jsme dobře jako zapařili na tom fotbale a teď já potřebuji po tobě nějakou drobnůstku. Jo? Tady na soudu, tady na státní firmě, tady na ministerstvu, tady prostě někde v politice. No a potom už to funguje a ruka ruku myje. Mě vytázku a úplně stejné téma pro vás. Na druhou stranu ještě musím poznamenat, že Slováci sice zvolili typově jiného prezidenta nebo jinou prezidentku, mají typově jinou vládu a skutečně se zbavili té Ficovy éry. Dokonce i bývalý premiér Pellegrini vystoupil z té strany, kde byl pan Fico a otevřeně řekl, že bude dělat novou stranu. No otázka je samozřejmě, jak to budou hodnotit za dva roky, jestli to jenom jeden gauner nevystřídal druhýho, to já nevím. Já si myslím, že jsme hodně podobní se Slovenskem určitě v těch posledních letech a to, že na Slovensku například myslím si, že vzali do vazby i nějakého hlavního prokurátora nebo ho obžalovali, i soudce. Čili oni šli šli do těch nejvyšších pater. Jo? To je obrovská odvaha. Dokážete si to představit u nás? Ne, to je možná, právě, to teprve přijde. To je právě tak, jako když jsme se rozehřívali, tak jsme se tomu tak jako vyhýbali, ale tak jsou různé věci. Tak vidíme věci na ministerstvě, ve vládě a ta policie zdá se nijak. Dneska na Slovensku byl velký zátah na nabourání do nějakého počítačového
celého systému a to šlo jenom o informace a ne o peníze. Vemte si tady, vemte si obrovskou kauzu korupce z hnutí ANO v Brně. Jo. Všichni ví, že zatím je Jaroslav Faltýnek jako hlavní jako šéf a scénárista. Ale ani jeho syn, ani ti nejbližší lidi vlastně dneska obžalováni nejsou a jsou tam ti zdánlivě pěšáci, kteří sice hýbali těmi zakázkami, ale mám pocit, že prostě to je ukázka toho, kdy jakoby ta státní mašinérie se bojí, teď myslím jako justiční, jít do těchto, nebo nedokáže se na takové důkazy, které tak víte, já nevím, jestli Jaroslav Faltýnek stál za tou kauzou. O Brně se říkalo dasto, že bez úplatku tam nejde vůbec nic. To se říkalo, ale víte, jo, já také jsem slyšel spoustu lidí, kteří říkali, že zařídí něco na policii, ať už to je, já nevím, odpuštění nějakých bodů a tak, ale fyzicky jsem nikdy neviděl, že by to zařídili, jo. Tak se to možná říká. Ale tak to se tam stalo a nic se neděje. Teď ty politici řekli, to nás netýká, to si tam nějaký gauneři něco dělali. A... No, tak odsuďte nějaké malé ryby, ti prostě dostanou odstupné skrytě a karavana jde dál. A ta policie, myslíte si, že se opravdu bojí? Ne, ale to je případ toho Slovenska přesně, kde skutečně ta situace v té justici i v té policii byla tak tristní, že se zdálo, že horší už to být nemůže. Vyšly najevo ty odposlechy, kdy ten vrchní mafián prostě péruje ty vrcholné justiční činitele jako malé kluky, a který musí srazit podpatky. Počty těch SMS, které ten mafián posílal policistům, politikům. Prostě neuvěřitelné. A přesto se to Slovensko z toho dostalo. Jo? To je trochu pozbudivá, aspoň částečně, a jedna trajektorii teda rozhodně ke zlepšení toho stavu. Čili to je taková pozbudivá zpráva, že vlastně nikdy není nic dokonale ztraceno, ještě pořád, jak vždycky, je tam šance vrátit se zpátky na tu oběžnou dráhu. Víte, co je zajímavé? Že se říká, třeba o tom hovořil otevřeně ekonomický novinář Mirek Motejlek, že právě tahle ta situace na Slovensku, kdy skutečně zdá se ten protikorupční taží nebo ta vůle tam je, donutila spoustu slovenských mafiánů a finančníků, no prostě těch, kteří na tom systému docela dobře dokázali zbohatnout, odejít do Prahy. No, je tady krásně. To se také obávám. Justice není moc rychlá, takže jako nikdo jim nejde po praní peněz. To je jako elegantní. Doufáme, že to je proto, že je tady víc příležitostí a ne proto, že je tady víc bezubá policie. Ne, určitě. Je tam oficiální zdůvodnění, že jsme větší země, že je tady dobrý podnikatelský prostředí a dobře se tady investuje. No tak... Dobře se tady dýchá, ne? Dobře se tu dýchá a tak podle mého soudu ta pravda nebude úplně takhle růžová, ale tak... Ne, já samozřejmě, to je jakoby mnoho těch skupin taky bylo československých, jo, jenom že jako propojených, což tak to je, ale já se chtěl říct ještě jako jednu rovinu. Já vám řeknu jeden drobný příběh. Dneska ráno jsem byl ve sněmovně po dlouhé době se podívat na zákon o odpadech. Jo, a to je jako zdánlivě nezajímavá věc, ale to je třeba biznis mnoha miliardový a možná mnoha desítek miliard, kde jde o to, jak dlouho se bude skládkovat. Byli tam na tom výboru všichni lobbysti, jako od všech jako skládkařů až po prostě obce a od ekologů až po prostě nějaké spalovače toho odpadu. Ale podstata je, že se hraje o to, jak dlouho ještě se ten systém, který dneska má tolik děr, uchová, o kolik let. Nabíhají tam pozměňovací návrhy, které se snaží retroaktivně odpouštět poplatky ve prospěch některých těch firem. A bavíme se o miliardovém biznisu. Ti poslanci se snaží to pochopit a snaží se to nějak balancovat, ale jsou tahají za takový kratší konec, ale... že výsledky můžou být jako 10 let tady na jednom. To možná mě navádí na takový, vy jste možná byla průkopníkem toho, kdy opravdu velký biznis a opravdu velká korupce se dělala jako legálně. Že se přijal zákon, který umožnil zbohatnout těm solárním baronům, no tak oni nemohli být zavřeni, protože ten zákon se tím to legitimizovali, postupovali podle zákona a pak to od nich koupili ty banky, které si spočítali tu výnosnost podle toho zákona, který byl tehdy přijat a teď se jim to třeba nelíbí, že to jde dolů. Podívejte, dotace vytváří korupční prostředí vždycky. No to je prostě podhouby. To je podhouby. To, že se některé zákony dělají pro tuneláře a šmejdy, nikoliv pro lidi, tak to víme. To je nakonec vidět na některých zákonech, které podporují různé typy dotací. Když vezmeme, že stávající vláda jmenuje do funkcí
nových funkcí, zase lidi, kteří se osvědčili na nějakém lupu, třeba kolem nastavení těch výkupních cen kolem soláru, a on je tam znovu najmenuje, tak pak se dívám na to tím smyslem, že, nebo tím směrem, že má zájem, aby takovéto zákony se znovu připravovaly, aby byly znovu, jako vytvářely korupční prostředí, aby se znovu teď mohlo tunelovat veřejné finance, aby se znovu mohly tunelovat naše kapsy. A takže je to do jisté míry už připravená politická korupce. Hmm. Je to možné, že se tohle děje jako takhle legalizovaná korupce? Protože my jsme tak naznačili, že ta korupce je něco, co jde proti zákonu. Že se dá někde prostě v obálce všimne, nebo nějakým způsobem se tu skorumpuje třeba výletem konkrétně soudce nebo někdo jiný a tak. Je to možné, děje se to, ale mě teda mnohem víc nepokojuje, že se to děje navzdory zákonům. Že třeba ten zákon říká, že člověk nemůže být v politice a zároveň pobírat od státu dotace. A přesto se to děje. A děje se to každý den a v obrovské míře. To mě zneklidňuje daleko víc, než že se šijou zákony na míru některým lobbystickým. Já vím, skupinám, že se o tom nesmí mluvit a že jsme si to tady zakázali, ale mě tady profesor Žaloudík říkal, že koalice, která něco prohlasuje, je koalice. Nicméně koalice je jenom malá sestřička velkého koaly. Takhle on to říkal. Jo. Tak tady nevím, jak jsem pochopil úplně tu metaforu, ale... No, že když si něco někdo prohlašuje, že se bez toho jeho jméno se nesmí vyslovit, nedá nic udělat. Souhlasím, no, ale já fakt mám pocit, že se jako ta doba se posouvá, že? Takže je mnohem, mnohem sofistikovanější a v právě ušít nějaký zákon na jako nějaké skupině na míru je prostě velmi elegantní způsob. To potom prostě je legální, pak se podle toho jede. Všichni řeknou, ale teď jsme to přece schválili většinou, tak je to prostě takto. A tomu nezabráníte, pokud v politice nebudou slušní lidé. Ano, prostě ale zároveň ještě, já si myslím, že tam je řada slušných lidí, ale zároveň potřebují odbornou kapacitu. Ti poslanci jsou jako nazí v trní. Oni nemají prostě odborníky, kteří by jim poradili přečíst ty pozměňováky a rozklíčovat je. A teď jedna konkrétní otázka. Vy jste slušný člověk. To si doufám, myslím. Doufám. Máte celou řadu kamarádů, s kterými se ve volném čase stýkáte, jdete na kolo nebo na basket nebo tak. Je mezi nimi někdo, kdo je členem politické strany? Mám určitě kamarády i v politických stran. A samozřejmě já jsem politický člověk, takže s ním Já se ptám na to, jestli slušní lidé, normální lidé se budou angažovat v politice. Myslím, že... Protože pak, když politice budou jenom divní lidé, no tak si zvolí toho nejdivnějšího z nich. A já doufám, že většina jako tam jde s dobrými úmysly. Někteří z nějakou míru naivity, prostě to vidíte i lidi, kteří třeba byli dříve v podnikatel a teď jakoby vešli do toho a teď čekali, že bude to nějak jinak fungovat. Ono to funguje prostě jinak, má to svoje zákony, ale prostě potřebují mít odbornou kapacitu kolem sebe, aby věděli, o čem hlasují. Chodí do politiky slušní lidé, kteří to myslí normálně, kteří to neberou jako kšeft? Já jsem přesvědčena, že ano, ale mnohdy jsou pak převálcováni právě takovými sígry, kteří prostě mají ten zájem jiný, než skutečně sloužit lidu a národu, protože kvůli tomu se do politiky chodí. Jakože sloužit lidu nebo národu. No tak jako to je stejné, jo. Tam by se, tam to by se mělo. Tam jdou ve veřejném zájmu. No, protože když většina lidi nebudou... tam v tom veřejném zájmu jde z těch, kteří do té politiky vstupují. Ale ti, kteří jsou skutečně jako čestní a snaží se něco udělat, tak mnohdy jsou převálcováni těmi, kteří tam šli jenom ze zjištných cílů. Já totiž mezi svými kamarády nemám jednoho jediného člena politické strany. Tak ne. Ne. Já se s některými politiky vidím, některými si tykám, považuji je za dobré známé, ale že bych s někým členem politické strany jel v sobotu na kole, to ne. Tak to já se s politikama na kole ocitnu poměrně dost často. Ale víte co, ona je taková trošku pověra, že ta politika je prostě špinavá a všichni se v ní ušpiní. A já teda musím říct, mám zatím jenom roční zkušenost s tou vrcholovou politikou a musím říct, že ten dojem teda rozhodně nemám. Možná je to poznamenanou tou zkušeností z toho Senátu, to je dobrá zpráva, kde je přece jenom trošku jiná atmosféra než té dolní komoře. Ale podle mého názoru je to tak, že prostě když přijde gauner do politiky, tak se bude chovat jako gauner v politice. A když tam přijde slušný člověk, tak se bude chovat slušně i v té politice, protože je to prostě z podstaty slušný člověk. Čili z mého pohledu většina slušných lidí do té politiky nechce. Ono spíš v té politice je na ty gaunery víc vidět. Oni tam víc vyčnívají. Když ten gauner chodí po ulici, tak si ho nikdo nevšimne. Ale když krade v té politice, tak je přece jenom na něj víc vidět a proto si podle mého názoru vzniká tenhle dojem. Jasně, ale když to vezmete, jenom počty členů těch politických stran, tak oni jsou strašně nízké.
A vy vlastně nevíte, kolik jich je. To je dneska neznámý údaj. Plus minus třeba ČSSD jsem slyšel 20 tisíc lidí. Ne, to jsem ale chtěl říct, že to uvádí ta strana. Jo? Nemáte seznam členů, protože to soudy řekli, že není. Ale stejně je to málo. Lidová strana v Rakousku má 200 tisíc. A to je Rakousko menší. Právě jako lidi mají dost často instinktivní odpor k té politice, protože právě panuje tenhle je široce rozšířený tenhle názor, že to prostě je špinavá věc. A lidi tak nějak instinktivně té politice nedůvěří. Já se přiznám, že já jsem měl podobně takový instinktivní odpor k té vrcholové politice dřív, ještě před 10 lety, a vlastně nějakým způsobem, aniž bych sám o to příliš usiloval, jsem se nakonec do té vrcholové politiky dostal. To vás musím říct, ne? Taky to tak tím, že mě zvolili, a musím říct, že teď zpětně, když to tak vemu, tak vím, že to skutečně jsem také částečně podléhal těm pověrám, že to je nějaká sféra, kde se člověk zákonitě musí už být. Kdybyste dostal nabídku na ministra, vzal byste to? Jako ministra, jako řídit ten úřad, potýkat se tam každý den na nějakých poradách vedení a tak prostě s různými odbory, když budete vědět, že je tam to vymyšleno tak, onak. Já osobně teda si myslím, že nemám jako proto schopnosti a dispozice řídit nějaké ministerstvo. Já jsem myslel typově, já jsem nechtěl, jako, aby byly zítra titulky, že David Smoljak chce být ministrem. Já myslel typově, do výkonné sféry, protože ta... Ale pokud to berete jako hodnotově, tak pokud bych té vládě věřil, tak bych samozřejmě... Já to hodnotově, vás tady chci. No. Vy byste se vrátila do státní správy? Ne. Ne. Nevrátila. Proč? Pokud se nezmění klima v České republice, a tak nemám důvod se vracet, protože jsem byla hluboce zklamaná, jak státní správa funguje. A se asi ptát nebudu. Já uvidím, co bude, co se odpřinese, ale... Říkalo se o vás, že budete mít ministrem vnitra, ale pak jste přestal mít rád Andreje Babiše a už jste ministrem. Já jsem rád moc neměl, ale podstata je, že prostě podle mě nejde to jenom rozlišovat na slušné a neslušné, ale taky na kompetentní a nekompetentní, protože je to taky řemeslo, ta politika, a pokud tam jdete jenom s těmi naivními představami, tak si vás ti šikovní kluci jako prostě velmi dobře omotají. Já si právě naivně myslím, že dokavať ta politika bude mít pověst špíny a slušný člověk se bude v podstatě stydět, že je třeba členem politické strany, tak se to nikdy nezlepší. Já nevím, možná jsem naivní. Ne, to určitě potřebujeme měnit a potřebujeme dostávat tam lidi nové, chytré, s nějakou integritou, ale taky nesmí být, jakoby, musí taky vědět, že to je řemeslo, které se musí naučit dobře. Hmm. Dámo a pánové, náš čas, je to hodina, stojíme tady hodinu, nezadržitelně vypršel. Já vám moc děkuju za to, že jste přišli do dnešní arény. A snad to bylo záživné téma, ne? Určitě. To je výzva k poslednímu slovu, paní Vitásková. Určitě to bylo záživné téma. Tak jo, poslední slovo. Děkuju za pozvání, bylo to fajn. Děkuju za pozvání. A vám, vážení diváci, bez dalšího děkuju za pozornost.